Takže čau, se tady a vítám vás u kanále Fotbalový deník. Dnes se podívám na video, které se vám doufám bude líbit. A myslím, že to je takový zajímavý video teď o Vánocích. Mluvám se, že teď o neděle a pondělí nevyšlo video, ale nebyl čas. V pondělí a úterý nevyšlo video, protože v pondělí jsem neměl čas a v úterý jsem dostal novou FIFU, takže to jsem hrál hodně FIFU. Takže pokud byste chtěla, abych natáčel FIFU, tak mi napište dolů do komentáře. No a my se podíváme na to, jaký dárky jsem dostal letos k Vánocům. Tyto Vánoce byly ve znamení triček, kterých jsem dostal několik a jsem za to moc rád. Každopádně my začneme hmotnými věcmi, kterých moc nebude, ale jsou tu pár takových věcí, jako by v uvozovkách hraček, i když to nejsou úplné hračky. Vy asi víte, že jsem dostal PlayStation 4, takže to nebudu ukazovat, to mám v pokoji. A každopádně dostal jsem na to FIFU a PS4 a k tomu tu televizi, že jo, abych měl na čem hrát. A k tomu jsme dostali jako hru zdarma tady Spidermana. Takže možná někdy zapnu Spidermana, uvidím. A v tom plusku bylo ještě napsané něco, když jsem kupal plusko, že si každý měsíc můžu stáhnout hru jednu zdarma, tak nevím, jak to funguje, jestli jako jakoukoliv hru, to bylo docela divný. Uvidím, nějak to zkusím. Další věc, kterou tady mám, je 5 balíčků, kde to samolep, tak možná ještě něco přibyde, jako na Vánoce ještě k babičce a dědovi, ale mám tady 5 těchto balíčků, takže se můžu těšit na jeden tak opening. Tuto vňavku, to jsem tady měl omylem, to jsem tady dala až později, a to jsem dostal od ségry takovou krásnou Adidas vňavku. Voní fakt nádherně. Další dárek, který se dá řadit mezi hračky, je nový Expander, jelikož jsem měl moc tuhý, měl jsem modrý a ten je fakt extrémně knutý. Expander se dá používat jak na protahování, tak na posilování, asi, jak asi všichni víte, no a já si myslím, že tento dárek je určitě taky super. A poslední takovou hmotný dárek je tento Arsenal Stadium, takže pokud chcete, abych na video stavil Emirates Stadium, napište, že chcete, abych stavil Emirates Stadium, a když tam těch komentářů bude hodně, tak to opravdu postavím. Můžete vidět, že to je opravdu stavebnice, kde si postavíte Arsenal. Možná jste to viděli u Vojty z The Top, takže tak. My se tedy přesuneme na první věci, které už budou vlastně oblečeny. No a začneme takovou netradiční věcí, a to jsou rukavičky na běhání. Tak to vypadají rukavičky na běhání, ale běžecké rukavice. Už mě se nevěděl, že nic takového existuje, ale já doufám, že to bude dobrý, jelikož vždycky v neděli chodíme běhat s týmem a v takhle zimě, prosinec, listopad, leden, únor, březen, a jako je tam fakt zima, že? Takže ty se budou určitě hodit. Jelikož vždycky běhá pod nulou, takže rukavice se budou hodit. Já jsem ještě zapomněl tento dárek, takový malý, jsem dostal od ségry, já nevím, jestli to znáte, je to pečený čaj, to je prostě, že se z čerstvého ovoce, že se udělá taková jako by marbala a ty kousky ovoce se v té horké vodě jako čaj rozpustí, tak mi ségra koupila ještě švestkový malý čaj, už jsem půlku snědl, nebo vypil, protože to mám fakt rád. No, takže to bylo prostě hmotný dárku všechno a my už se vrhneme na ty tyčka a takovéto věci. Takže jo, tričko číslo 1, toto krásné tričko Puma, takže tam bude vidět, já jako se snažím, aby tam bylo vidět nějak. Prostě obyčejné bílé tričko Puma, já si myslím, že takovýhle trička se vždycky hodí, jelikož prostě mě bílá prostě sluší, tak si myslím, že ideálně. Přesuneme se na další tričko, tohle si necháváš nakonec, tak si dáme džíny. Džíny jsem potřeboval, už mi byly krátký hodně. Takže jedny tyto modré džíny, tak dlouhé, takže ty se mi budou hodně hodit, líbí se mi ta barva, protože mám zelený a ty moc nemusím, tak mám taky tmavě modrý, taky moc nemusím mám rád, nebo takový ty trochu světlější než tyhle, já nevím, jak to budu popsat. Pokračujeme druhými džíny, to jsou tyto hnědé džíny. Ty jsou na zimu, jsou vyteplený, tak to vypadají. Myslím, že doufám, že budou taky příjemný, protože ta barva se mi určitě líbí, možná byste nějaký ty strakatý barvičky, tak tohle to je pro mě mnohem lepší. Takže hážu sem. No a my se přesuneme na další dárek a to jsou tyto ponožky. Je, jsem vzal dvoje, tak nejdřív tady máme baseballový podkolenky, který jsem dostal dvoje, to se bude hodit, jelikož to se zohnali pro náš tým. To má být nám úspěšnější než loni, budeme starší, budeme mít větší ambice,
Tak doufám, že je co nejlíp využiju, jelikož si myslím, že těch zápasů bude fakt hodně. Pokračujeme na ponožky. Barevné retrozelené ponožky. Ty se vždycky hodějí. K tomu asi nemám co dodat. Dál tady mám tyto Puma boty. Já vám je takhle přiblížím. Jsou jakože spíš na jaro, když se na ně podíváme. Jako mě takhle upřímně, ne, že by se mi úplně líbily, já tady ten tvar boty úplně nemusím. Každopádně jsem rád, že jsem dostal ty boty. Jako jsem rád, že jsem dostal boty na jaro, ale možná se budu i tak nějaký sám kupovat. Každopádně prostě jsou to Puma, nejsou ošklivý, jsou bílý, já si myslím, že určitě je budu rád nosit. Pak jsem dostal tady med s rybízovou nějakou příchutí, já vůbec nevím, jako co to je, tak to někdy ochutnám, ale nějaký med s rybízovou příchutí, nebo něco takového. Kračujeme dál. Ukážu vám značku, možná podle toho poznáte, co to je, Fisher. A myslím, že ty zkušenější z vás už vědí, že to jsou boty na běžky. Fisherky. Doufám, že je využiju, jelikož my vždycky na běžky jdeme tak jednou do roka, tak doufám, že je využiju, jelikož by to byla jinak zbytečná investice. Ale já si myslím, že snad ano. Pak jsem dostal ještě lyžařské oblečení na lyže, ale to mám tady v obrovské tašce, nechci to vytahovat, ale vím, že to má obrovskou hodnotu a stojí to hodně peněz, takže bych to nerád opomíjel, ale prostě je to v obrovské tašce, takže to nechci vytahovat. Přesuneme se na další dárek a to jsou tyto kraťasy. Už jsem včera zkoušel, když jsem si byl zaběhat. Dneska je 26. Včera 25. jsem si byl předtím, než jsme měli husu zaběhat, takže trochu smrtěj. Under Armour, baseballová značka, která teď proniká už i do fotbalu. A třeba sponzoruje Tottenham. A je tady pásek. Pásek, který má hodnotu 1300 korun, ale je ve slevě, takže fajn. Uá, sakra. Teď se mi tady trošku ohl. Myslím nic, ale je to Pietro Filippi. A mám hlavně do tanečník, ale teoreticky ho můžu nosit i do školy. To rovnou hodím sem. Takže, dál tady mám toto tričko. Nejdřív jsem si myslel, že to je pyžamo nebo něco na tréninky, ale je to takový to triko s dlouhým rukávem, super dry, takže taky poměrně známý druh triček. Byť to není jakoby značka značková, ale je to prostě dobrá značka, super dry. Takže si můžete všimnout, vypadá to jako pyžamo nebo jako takový termo, ale je to prostě normální tričko s dlouhým rukávem. Takže tak, no. Opravdu zatím tady těch tyček nebylo moc, ale ještě jich tu mám docela pár, takže nakonec usoudíte sami, že těch tyček je opravdu dost. Pokračuju tady na poukázku a to je poukázka na masáž, jak se to jmenuje, už tam chodíme dlouho, kučátko nebo nějak tak, kučátko. Tam chodíme vždycky na masáž, nějaký tajky nás tam namasíruju, tak to je v pohodě, to mám rád. Málem bych zapomněl na tuhle mikinu, která sice není jako značková, nebo v Česku se ta značka nezná, já jako se nespomínám na to jméno, ale v Ázii je ta značka dost uznávaná a mě jde hlavně o to, že se mi ta mikina prostě líbí. Můžete usoudit sami, že je prostě pěkná. Otočím se ještě zády, tak to vypadá ze zadu. Takže takhle můžete vidět, jak vypadá dozadu. Opravdu mě se moc líbí. No a to ještě nebude všechno. Už se prohneme na další tričko, ještě tady mám dvě další, takže první z nich je toto Arsenal. Určitě se jímají triko. Už se těším, jak po sezóně Arsenal zmíním tu Pumu. To bude sranda. Každopádně pěkný tričko, vzhledem tomu, že asi víte, že jsem fanoušek Arsenalu. Tak asi víte, že jsem za takovéto tričko samozřejmě rád. Už jen ze sběratelského důvodu, jakož dresy a trička sbírám. Už tady se nám to nějak hromadí. A Arsenal trička ještě nekončí. Máme tady další, a škoda, že to není dres, protože tady ten dres jsem si přál, ten, co měl letos jako třetí. Bohužel to tričko, ale i tak si myslím, že pěkný. Podívejte na taková barvička trička s logem a s Pumou. Je tu nabídka, protože tato v kamarád dělá takový ty jména, tak si tam možná nechám dát jméno, takže napište mi. Jestli si myslíte, že to tričko bude lepší s jménem nebo vlastně i napište mi to do komentáře, zajímá mě váš názor. No ale trička má ještě
opět nekončíme, mám tu ještě dvě. Ale trošku to proložíme, aby se neřeklo super dry čepice. Prostě tahle čepice teďko se hodně nosí a já si myslím, že bude hodně super, jelikož mám konečně nějakou pořádnou čepici, kterou můžu nosit. A za A je příjemná, za B je pěkná. Zbývají asi poslední dva dárky, co vidím. Doufám, že nějaké nepřehlídnu. Pak vám ještě řeknu, co jsem dal já rodičům a takhle k Vánocům. Takže první věc je nečekaně. Myslím, že dneska první tričko. A to je Essex. To tričko se mi fakt mega líbí. A možná se bude líbit i vám, když se na ně podíváme. To jsem si sám vybíral tohle. Mám rád Essex a když jsem si kupoval boty, tak jsem rovnou vzal i tohle. A tak. No a poslední triko, který jsem fakt hrozně rád. Je mi trochu líto, že tam je ten, jak se mu říká, by to vypadlo s límečkem, že je, ale mám fakt rád tu značku holistetičko, moc si to ocením, moc se mi to tričko líbí, já řeknu, že se bude líbit i vám. Já takovýhle trička miluju, ale škoda, že tam je ten holistet znak, i tak si toho moc cením. Takže já bych chtěl poděkovat za úplně všechny dárky, úplně každý dárku si cením. Je trošku rozvrstil, aby se tady nerozpadalo. Strašně mrknu, že tady nikdy něco nezapadlo, ale jak jsem říkal, PlayStation vám ukazovat nebudu. Já si myslím, že by to mělo být už úplně všechno. Ano, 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 snad ano. Takže vám ještě řeknu, co jsem dal já. Takže mámě, nebo začnu od táty, táta, že jsem dal knížku o Rogeru Federerovi. V hodnotě okolo 420 korun asi. Má sestře jsem dal dvě, ségře jsem dal dvě věci. Hodně taky okolo 400 korun. Mámě jsem dal 500 korunovou poukázku do Marks & Spencer. Pak babičkám, tu mám nějaký menší věci, to nebudu tady říkat. A to je asi tak všechno, co bych jako mohl říct. Takže já vám děkuju, že jste to video dokud až sem. Dolů mi napište, co jste dostali vy. A jestli byste chtěli, abych vám ukazoval, jak hraju fifu, prostě dělat videa si fi, tak to napište do komentáře a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.